Manifest Česká moderna Situace Zápasy s vídeňskou vládou, rostoucí revoluční hnutí, radikalizuje se dělnictvo, anarchismus, opovrhování historickou tradicí, volby vyhrávají mladočeši. Do české literatury pronikají evropské proudy a směry. Literatura se osvobozuje od vlastenectví a bojuje za vlastní tvůrčí svobodu. Mladí autoři četli cizí knihy a diskutovali o nich. Mladá generace neměla pochopení pro vědecký realismus, neuspokojili ani masaryk, připadal jim suchý, otupující národní energii, nepochopil literaturu jako umění, které ničemu neslouží. Pro literaturu je příznačná značná členitost. Střetává se zde tvorba tří literárních generací. Kulturní situace byla ovlivněna nedávnými úspěchy české kultury. Otevření Národního divadla, obnovení univerzity, založení České akademie věd. Rychlým tempem se rozvíjí česká nakladatelství, o tu slovník naučný, šimáček, topič a další. Rozvoj českého časopisectví Mladý svět, čas, rozhledy, Ateneum, moderní reví, lidové noviny. Překlady cizích literárních děl hlavně francouzského a ruského realismu. Mladá generace 90. let vstupuje do české literatury s touhou razit si vlastní cestu tvůrčího vývoje. Nepřijímá pasivně dědictví svých předků, ale naopak ho podrobuje ostré kritice. Odhodlali se k přehodnocování všeobecně uznávaných hodnot. 1894 v časopise Naše doba vyšel článek Josefa Svatopluka Machara k 20. výročí smrti Hálka, kde se o něm vyjadřuje nepříznivě a naopak vyzdvihuje dílo Jana Nerudy. Ještě významnějším programovým projevem byl manifest Česká moderna, který byl otištěn roku 1895 v časopisu Rozhledy. Zástupci generace zde vyslovili svou představu o poslání nového umění a jeho významu. Ostře odmítli odkaz generace vrchlického přejímání cizích vzorů pouze slovní vlastenectví. Základní je pro ně rozvoj individuality, který je podle jejich názoru hlavní podmínkou vzniku nového umění přehodnocování všeobecně uznávaných hodnot a zcela nový pohled na umění. Manifest Česká moderna staví se proti mladočeské politice a zastávají se práv dělnictva a žádají rovnoprávnost žen. Program vytvořili Josef Svatopluk Machar, František Saver Shalda. Program podepsali František Václav Krejčí, Otokar Březina, Vilém Mrštík, Antonín Sova, Josef Karel Šlejhar. Manifest chtěl vyjádřit společný názor umělců, kteří byli ve svých uměleckých metodách značně odlišní. Manifest ukázal, že generaci autorů 90. let chybí vnitřní soudržnost. Na podepsaných svůj podpis později odvolala. Po rozpadu manifestu v české literatuře vykrystalizovalo několik uměleckých směrů, symbolismus, dekadence, realismus, naturalismus. Symbolismus, Nejvíce se uplatnil v díle Antonína Sovy a Otoka Březiny. Dubovou symbolismu byl zasažen i mladý Stanislav Kostka Neumann. Antonín Sova 1864 až 1928 Jeho otec byl venkovským učitelem. V roku 1866 se rodina přestěhovala do blízkého Lukavce. Otec byl prvním básníkovým učitelem i v oblasti umění, zejména hudby. Citově však byl sova vázán více k matce. Její smrt roku 1879 a otcův nový snětek patřili k intenzivním zážitkům, jež se později objevili v několika spisovatelových dílech. Gymnázium Sova studoval nejprve v Pelřimově, táboře a od roku 1880 v Písku, kde v polovině 80. let maturoval. Po maturitě odešel do Prahy studovat práva, ale zanedlouho musel pro nedostatek finančních prostředků studií zanechat a vrátit se domů. S pomocí básníka Adolfa Hiduka, s nímž se seznámil v písku, a Jaroslava Vrchlického se roku 1886 uchytil v Otově slovníku naučném. V letech 1898 až 1920 byl ředitelem Pražské městské knihovny. Měl těžkou bolestnou chorobu s největší pravděpodobností syfilis, která se u sovy projevila již před světovou válkou, mu nakonec znemožnila volný pohyb. Jeho dílo bylo ovlivněno realismem, symbolismem a impresionismem. V pozdější době se soustředil na přírodní a subjektivní liriku. Jeho přírodní lyrika je spojena s jeho českým krajem, jeho milostná poezie je psána písňovou formou. Dílo První období inspirací mu byla jeho česká krajina. Realistické sloky Prvotina Květy intimních nálad Impresionistický obraz krajiny Soucit a vzdor Sílí společensko důraz Druhé období symbolistické Zlomená duše Vrcholí zde společenská kritika Vybouřené smutky prostřednictvím symbolů zachycuje duševní stav. Ještě jednou se vrátíme. Nejvýznamnější projev symbolismu. Třetí období intimní lirika. Lirika lásky a života. Milostná deziluze, manželské zklamání. Zápasy a osudy. Otokar Březina 1868 až 1929. Vlastním jménem Václav je po maturitě v roce 1887 se stal učitelem v Jinošově u náměště nad Oslavou. V tomto období začíná jeho osamělost a také korespondence s Anou Pamrovou, do jeho tvorby proniká pojem samoty. Roku 1888 složil učitelské zkoušky a stal se učitelem v Nové říši, kde učil až do roku 1901, poté až do roku 1925 učil v Jaroměřicích. V Nové říši se jeho samota prohlubuje, mnoho studuje v místní klášterní knihovně. K osamělosti a pesimismu se přidává pocit vyděděnosti. V roce 1919 získal čestný doktorát Karlovy univerzity a téhož roku se stal členem České akademie. Učitelství považoval za nutné zlo. V roku 1928 získal státní cenu za literaturu a s ní spojených 100 000 korun tuto částku věnoval svatoboru. Roku 1929 zemřel na vrozenou srdeční vadu. Je pochován v Jaroměřicích nad Rokytnou. Náhrobek vytvořil březinu v přítel sochař František Bílek. Zajímavostí je, že byl osmkrát navržen na Nobelovu cenu za literaturu v letech 1916, 1917, 1918, 1920, 1921, 1925, 1928 a 1929. Bezprostředně po jeho smrti vyšla celá řada vzpomínkových knih, z nichž nejproslulejší je: Mé svědectví o Otokaru Březinovi. Od jednoho z mála březinových blízkých přátel Jakuba Demla, která vyvolala skandál a celou řadu dalších polemických knih. Březinu označil za antisemitu a malomešťáka, na Demlovu stranu se postavil pouze Karel Čapek, který potvrdil pravdivost textu. Dílo: Pět osobitých sbírek českého symbolismu. Základ jeho poezie je ve filozofii schopenhauer Nietzsche. Celkový ráz je melancholický, pesimistický. Tajemné dálky. Smrt obou jeho rodičů, bolest z osamělosti, úzkost z neznáma. Svítání na západě. Poezie víry, naděje. Větry od pólů. Abstraktní poezie. Stavitelé chrámů. Vá vlna pesimismu, samota, nedůvěra, ruce, naděje k postavení nového světa, dekadence, byla k nám přenesena s určitým spožděním. Neměla takový ohlas jako v Evropě. Česká literatura nemohla vzbuzovat pocity vyželosti a estetického přesycení. Česká dekadence tyto pocity spíše předstírala. Karel Hlaváček 1874 až 1898 Narodil se v Praze. Vystudoval reálné gymnázium, nedokončil studium filozofickou fakultu. Zemřel ve 24 letech na tuberkulózu. Náladově lirické verše, jednoduché, úsporné, ale hudební. Patrný vliv otokara Březiny. Dílo Sokolské sonety Myšlenka sokolství oslava pohybu. Pozdě k ránu. Vztah ke světu, zklamání a bolest. Vstivá kantiléna. Protispolečenský protest. Jiří Karásek Zelvovic 1871 až 1951. Vlastním jménem Jiří Antonín Karásek. Žil ve starém zámečku, nashromážděl velkou sbírku památek. Valšoval svůj šlechtický původ. Narozen v Praze na Smíchově. Maturoval na gymnáziu, chtěl se stát knězem, ale rozmyslel si to. Stal se úředníkem na poště, později ředitelem knihovny ministerstva pošt, ředitelem v Poštovním muzeu. Spolu s Arnoštem Procházkou vydával časopis Moderní Reví. Pro jeho poezii je typický odvrat od života, pocit marnosti, osamění a aristokratické povýšenosti. Dílo Sodoma. Kniha aristokratická. Sexus nekans. Impresionismus. Zobrazuje pravdu okamžiku. Lirická nedějová díla Jiří Mahen 1882 až 1939. Studoval filozofickou fakultu obory čeština a němčina avšak před závěrečnou zkouškou studia opustil. Roku 1910 se přestěhoval do Brna, kde působil po zbytek života. Byl redaktorem lidových novin. Působil jako dramatik Národního divadla Brno. V současné době nese budova Národního divadla Brno na Malinovského náměstí jeho jméno. Od roku 1921 byl knihovníkem. Později pak od roku 1937 i ředitelem městské knihovny v Brně. Knihovna jejím už vybudování významnou měrou přispěl, nese od roku 1959 jeho jméno knihovna Jiřího Mahena v Brně. Svůj život ukončil sebevraždou, čímž reagoval na okupaci. Díla Usá na provázku Soubor filmových povídek Režisérův zápisník Poznámky pro divadelní režiséry Jánošík, mrtvé moře Dramata Rudolf Těsnohlídek 1882 až 1928 Jeho otec byl pohodný, to je likvidace zvířat. Studoval v Čáslavě, odkud po čtyřech letech odešel do Hradce Králové. To začal studovat na Filozofickou fakultu v Praze, ale studia nedokončil. Po sebevraždě nemocné první manželky na svatební cestě v Norsku se odstěhoval do Brna. V roce 1914 se přestěhoval do Bílovic nad Cvitavou, kde bydlel 8 let. V Bílovicích nad Cvitavou došlo k události, která se stala inspirací pro založení tradice Vánočních stromů republiky se sbírkou na pomoc dětem bez domova. S přáteli nalezli 22. prosince 1919 v Bílovickém lese prochladlé 17-měsíční děvčátko Lidušku. Poprvé byl Vánoční strom republiky rozsvícen roku 1924 na Brněnském náměstí Svobody a tato tradice se postupně rozšířila i do ostatních měst. Tyto sbírky přispěly k tomu, že byl v Brně Žabovřeskách otevřen dětský domov Dagmar pro opuštěné děti. Dílo Liška Bystrouška Příběh napsal k obrázkům, Leoš Janáček. Růžena Svobodová 1868 až 1920 Narodila se v Mikulovicích u Znojma, kde byl otec správcem klášterního panství. Rodina se přestěhovala do Prahy a ona vyrůstala v klášteře na Strahově. Otcova předčasná smrt, když růženě bylo teprve 12, proměnila celou situaci rodiny. Růžena vychodila vyšší dívčí školu a stala se domácí učitelkou. Provdala se za básníka Františka Xavera Svobodu v naději, že získá společenskou nezávislost. A svůj salon, který navštěvoval Antonín Sova, byla mrštík František Saveršalda. Zblížení se Šaldou se proměnilo v milostný vztah. V průběhu první světové války působila v Národním svépomocném združení České srdce jako vedoucí dětského odboru. Díla, černí myslivci, marné lásky, moderní realizmus. Josef Svatopluk Machar 1864 až 1942 Narozen v Kolíně v rodině Mlináře Studoval v Praze, pracoval 30 let ve Vídni jako úředník. 1893 odsouzen jako člen omladiny do vězení. Zasílal fejetony do časopisu Čas. Spory s Masarykem Navržen na Nobelovu cenu za literaturu. Dílo Konfiteor. Lirický deník. Čtyři knihy sonetů. Leročních ročních období. Tristium Vindobona. Žalospěvy z Vídně, konkrétní politická lirika, stesk po domově. Zde by měly kvést růže. Epika osudy žen, že nabývá pasivní bytost obdařena hlubokým citem. Magdaléna. Veršovaný román kritika maloměšťácké morálky. František Saver Šaldá 1867 až 1937 Narozen v Liberci V Praze vystudoval gymnázium, právnickou fakultu nedokončil. Publikoval v různých časopisech. Přednášel na Univerzitě dějiny moderních světových literatur. Náš nejvýznamnější literární kritik. Měl talent rozpoznat dobré autory, nebál se kritizovat už uznávané autory. Přece měl pouze růženu svobodovou, se kterou měl poměr. Dílo. Boje o zítřek. Zde vyložil své názory na umění. Umění má vycházet ze života, obohacovat život nejen jedince, hloubka a opravdovost uměleckého prožitku. Duše a dílo. Důraz na výraznou tvůrčí individualitu, vnitřní pravdivost díla i jeho tvůrce. Šalda je tvůrcem moderní kritiky. Vydával časopis. Šaldůve zápisník Katolická moderna Moderní básníci, kteří se přiřadili ke generaci 90. let. Generace združená kolem časopisu Nový život. Založili ji Karel Dostál Lutinov a řídili ji spolu s Sigismundem Bouškou a Xaverem Dvořákem. Tito tři tvořili katolickou modernu, byli to básníci kněží. Jejich literární program si kladl za cíl psát poezii plnou moderního křesťanství. Velký vliv na ně mělo dílo Otokara Březiny. Zborník Pod jedním praporem Jakub Deml 1888 až 1961 Katolický kněz stojící mimo skupinu katolická Modena kritizoval je. Narozen v Tasově u Třebíče, vystudoval kněžský seminář, měl však trvalé neschody s církví, z níž byl roku 1912 vyloučen. Žil v Praze a živil se jako spisovatel. Později žil znovu v Tasově. Dílo. Moji přátelé. Oslovuje zde květiny, stromy, zvířata. Šlé je. Životopisné vzpomínky, náboženské úvahy. Mé svědectví o Otokaru Březinovi. První negativní ostrá kritika díla Březiny vzbudila obrovský rozruch, demo se stáhl do ústraní a nekomunikoval s veřejností, dokonce soudně vyšetřován, ale osvobozen. Zapomenuté světlo Autobiografický román